Čau lidi, vítám vás u dalšího lesbe. Teď jsem tu já a mikro, která možná jsem já a mikro. A dneska jsme se sadili. Když bude na Facebooku 20 lajků, tak já budu muset si dělat čeli papičku, kterou držím v ruce. Ale bohužel tady mikro podváděl, tak si to rád se mnou. Musíme ještě to, musíme zapít chvíličkou vody. Takže, ale až to půjme. Na vstupu nemusím. Takže, juknem tady, juknem. Vajíčko, ale ne uvařený. Dejte mi like, odběr a to je všechno.